Můj klub Mik Vánoc koupil kurz kreslení od Artmasteru a já jsem se rozhodla mu za odměnu nakreslit portrét. Jdeme na to. OK, tak teda začínáme okem. Nakreslit oko. Oko je věc, který se v podstatě skoro každý kreslí zbojí. No, tak ten první pokus moc nevyšel. Tak tohle už je lepší než to předtím. Tak a teď jdeme na nos. Tak Picasso docela jsem, bych řekla. Tak jsem udělala ten nos a můj to asi nebude. A teďka pusa. Když jsem to kreslila teda takhle. Aha, neba. Tak už mám oči, nos i pusu a teď jdu na toho svýho Honzu.